V Rožmitále pod Třemšínem se konala v sobotu 23. září tradiční myslivecko-rybářská slavnost, spojená s výlovem sadoňského rybníka. Na programu slavnosti byl tradiční výlov sadoňského rybníka, dále myslivecké troubení, soutěže pro děti, ukázky práce sokolníka, prodej rybích a zvěřinových specialit, klobás a sladkého pečiva. Na břehu rybníka se prodávaly živé ryby, nechyběla prezentace produktů a práce včelařů, ukázky rybářsko-mysliveckých tradic, lesní pedagogika a svoji práci představili také chovatelé, kteří připravili výstavu drobného zvířectva. Od 10 do 16 hodin hrál dechový orchestr Rožmitálská venkovanka, který po oficiálním skončení slavnosti vystřídala oblíbená kapela Miloše Velíška. Součástí myslivecko-rybářské slavnosti bylo také tradiční pasování na rybáře. Této pocty se letos dostalo Josefu Pourovi. Slavnosti v Rožmitále se zúčastnila řada vzácných hostů a lidé si krásný den v rožmitálském sportovně rekreačním areálu příjemně užili. Akci pořádalo město Rožmitál pod Třemšínem ve spolupráci s firmou Kaiser SRO, Českým rybářským svazem, místní organizací Rožmitál pod Třemšínem a Středočeským územním svazem, mysliveckým spolkem Rožmitál pod Třemšínem, Českým svazem včelařů, základní organizací Rožmitál pod Třemšínem a Českým svazem chovatelů, základní organizací Rožmitál pod Třemšínem. Poděkování za úspěšný průběh akce patří všem, kteří se na její přípravě a realizaci podíleli. Má 3 kilo. Jménem práva rybářského, cechu velmi váženého, pasují tě dnešním dnem pasovaným rybářem. Štiky, sandáti i kapři, odteď jsou tvoji rodní bratři. Vodní čoktan z Turánu, vzal tě pod svou ochranu.